Dobrý den, jsou zde zprávy ze Zlínského kraje. Osobnost neziskového sektoru se slavnostně vyhlašovala ve Zlíně. Ze 14 nominovaných získala ocenění Zdenka Wasserbauerová, která je dobrovolnicí Českého registru kostní dřeně. Celkem 10 osobností, které svou prací pomáhají lidem nebo svou aktivitou v neziskovém sektoru přispěly k rozvoji organizací, bylo oceněno při slavnostním vyhlášení ankety Osobnost neziskového sektoru Zlínského kraje. Ono někdy to morální ocenění, nechci říct, je jediné, ale někdy je jedno z mála, kterých se těmto lidem dostává, ale často ten přínos pro společnost, pro to město nebo pro kraj je velmi, velmi významný. Významné ocenění získala dobrovolnice Českého registru dárců kostní dřeně Zdenka Wasserbauerová, která sdružuje ty, kteří chtějí pomoci nejen dětem, ale i dospělým s hematologickým a onkologickým onemocněním. K práci, která má přímý dopad na životy mnoha lidí, se dostala před 19 lety, když leukémii onemocnil její vnuk. Tehdy jsem brečívala, jako když jsem sama šla, profesor Mihal mě řekl, brečet nepomůže, dělej pro to něco. Tak jsem začala a ve svém životě jsem nezjistila, že by bylo něco důležitějšího jak život. A radost mám z toho vždycky, když jako na to lidi slyší, protože toto bez lidskosti ostatních lidí nejde. A když najdeme pro někoho dárce. V současnosti má Český registr kostní dřeně celkem 83 tisíc dárců. Minulý rok bylo u nás transplantováno 122 lidí. Oproti zahraničí jsme ale v darování stále pozadu. Stačí se podívat na sousední Německo, kde je dárcem každý 20. občan. U nás je to každý 280. Takže máme velké mezery, tak moc bych prosila všichni, kteří to uslyší, kdyby přišli na transfuzní stanici, nebo se zeptali, kde se dá darovat a vstoupili do registru, protože můžou dát naději na život. V českém registru je málo lidí, pro každého čtvrtého pacienta se dárce nenajde. Je proto důležité, aby se mladí lidé nebáli a vstoupili do registru. Odběry vzorků krve probíhají každý měsíc v krajské nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně a v Uhersko-Hradištské nemocnici. Nejbližší termín pro vstup do registru bude 19. dubna. Soubor Czech Ensemble Barok se rozhodl, že obnoví světovou premiéru velikonočního oratoria od moravského skladatele Františka Xavera Richtera. Skladby dávno zapomenuté zazněly na zámku v Holešově. Obnovenou světovou premiéru velikonočního oratoria Františka Xavera Richtera Snímání z kříže uvedl soubor Czech Ensemble Barok na zámku v Holešově. Už při generální zkoušce zazněla řada skladeb opomíjeného autora s moravskými kořeny. Pro náš ensemble je František Xaver Richter takovým skalním skladatelem. My jsme se pro něj rozhodli, protože je to autor vlastně moravského původu, který je ve světě poměrně známý a u nás v Čechách tak nějak příliš ne. A vlastně hodně souborů staré hudby se věnují Zelenkovi jako takovému a my si myslíme, že Richter není vůbec o nic horší, ba právě naopak a jeho dílo by mělo být objevováno znovu. Ta hudba sloužila do jisté míry i jako virtuózní, excelentní koncerty, takže oni si kromě toho textu užívali taky až akrobatické výkony těch solistů. Oratorium pojednávalo o utrpení Ježíše Krista, kterého z kříže snímají jeho učedníci spolu s Marií Magdalénskou. V její roli se představila solistka Národního divadla, sopranistka Kateřina Kněžíková. Blízká je mi tato skladba hlavně tím, že Máří Magdalénu už jsem zpívala teda part Máří Magdalény jiného autora, ale ten celý text vlastně se pořád točí kolem jednoho a toho samého a to o těch jejich hříších, ze kterých se zpytuje a je to velice chytrá, velice silná osobnost ta Máří Magdaléna. Uvedení oratoria navrátilo Holešovu jeho rodáka, který ve své době v 18. století zastával významné hudební posty v Evropě. Svou tvorbou se i dnes řadí k předním průkopníkům hudebního klasicismu.
Zajímavou výstavu otevřeli v těchto dnech v obci Horní Lideč. Expozice Kdyby moje ručky neštípaly bučky zobrazuje život valachů objektivem fotografky Gabriely Miklové. Výstava je instalovaná v prostorách hornolidečského pohyblivého betlému. Kdyby moje ručky neštípaly bučky, to je název unikátního fotografického projektu národopisného souboru Valášek z Horní Lidče a fotografky hornolidečské rodačky Gabriely Miklové. Jeho výstupy na 50 snímků zobrazujících život valachů jsou nyní k vidění v prostorách betléma v Horní Lidči. Fotky vznikaly asi 3/4 roku. Představují vlastně život na Valašsku, jak dřív děti žili, jak si hrali, jak vznikaly řemesla a jak se dřív prostě žilo. A tak je na fotografiích zachyceno, jak se dřív na Valašsku pralo prádlo, jak se chystalo dříví na zimu, nebo jak rodiny trávily večery, když nebyly televize, počítače a tablety. Je to náš druhý společný projekt. První vernisáž byla vlastně a výstava byla před 3 roky. Jmenovala se Kdyby moje nožky nechodily bosky. Tohle je vlastně volné pokračování. My s dětma nejenže se věnujeme vlastně valašskému tanci a všechno to, co tancujeme, tak jsme chtěli, aby si ty děti i zažily. Nám se v těch tancích znázorňují různé věci, že vlastně děti třeba napodobují kováře, napodobují třeba, jak se řezalo dřevo, ale vlastně je to všechno jenom v tom vystoupení. Oblekli jsme je do kroju a opravdu jsme je nechali, aby si ty věci zkusili. Inspirací byla přitom tvůrcům i expozice známého hornolidečského mechanického betlému, v němž najdete na 230 vyřezávaných figur, z nichž 75 je pohyblivých. Ten betlém vlastně taky je o tradicích, o životě našich lidí, kteří tady vlastně co si prožili, o těch dějinách, a oni to trošku zkusili taky zachytit. Takže naši valášci se inspirovali betlémem a co víc já si můžu přát, než když ten betlém je doplněn touto krásnou akcí. Výstava bude v hornolidečském betlému k vidění do 20. května, pak poputuje do Valašských Klobouk a na Půlčin. Tentokrát strávíme posledních 180 vteřin krajského magazínu s etnografkou Slováckého muzea Martou Kondrovou a s velikonočními zvyky našich předků. Velikonoce jsou největšími křesťanskými svátky. Zatímco o Vánocích si připomínáme narození Ježíše, Velikonoce jsou naplněním velkého proroctví o smrti a zmrtvých stání. A jsou tak vlastně nadějí pro všechny věřící v posmrtný život v to, že také oni budou vykoupeni. Církev dala těmto velkým oslavám svůj řád pro oslavy v kostele a také dlouhou dobu na to, aby se lidé mohli na tyto velké svátky připravit. Proto Velikonocům předchází 40-denní doba půstu, která začíná o popeleční středě a končí dnem největšího půstu, kterým je Velký pátek. V tomto období se vlastně také udrželo mnoho zvyků, které se týkají odchodu zimy a příchodu nového jara. Od zeleného čtvrtku až do bílé soboty utichají zvony v kostele a jejich zvonění nahrazuje hrkání, klepání a klapotání dřevěných nástrojů, kterým říkáme hrkavice, hrkávky, klepače, hrkače, a vlastně mají mnoho dalších lokálních významů a názvů. Z těch dalších zvyků nelze opomenout zvyky, které souvisí se zemědělstvím, ať už je to na zelený čtvrtek vůbec pojídání zelených pokrmů, v pátek velkopáteční umývání, lidé se chodili brzy ráno mít k potoku do tekoucí vody, protože věřili, že budou celý rok zdraví a největší sílu má právě voda tekoucí, pramenitá, nebo přímo voda, kterou nabrali ze soutoku několika pramenů. Na hod boží velikonoční je jedním z důležitých zvyků svěcení pokrmů v kostele, především svěcení vajíček a také obřadního pečiva. No a k těm světským zvykům, které se dodnes dodržují, tam nelze opomenout šlahačku neboli mrskačku o velikonočním pondělí.
Do dnešních dnů se ve vesnicích, zvláště na Uherskohradišťsku a Uherskobrodsku, dodržuje velikonoční klepání od Zeleného čtvrtku do Bílé soboty. Udržuje se také barvení vajíček, vytváření i vlastně takzvaných kraslic, tedy okrášlených vajíček. No a k těm nejznámějším zvykům samozřejmě patří pondělní velikonoční šlahačka nebo mrskačka, která měla symbolicky omladit děvčata, která přišli mládenci vyplatit. Ona byla ale svým způsobem také jakousi formou komunikace, protože tím, když přišel mládenec k děvčeti na šlahačku, mu projevoval svoji náklonnost, projevoval svůj zájem a dívka, která dala mládenci tu nejpěknější kraslici, to nejhezčí vajíčko, zase jaksi odpovídala, že jí jeho zájem není lhostejný, že je jí sympatický. Přeji vám krásné Velikonoce, milí diváci, a brzy se opět těším na viděnou.